podivu posledně jsem dostala víc kladných ohlasů, než jsem očekávala. Proto dneska budeme pokračovat na tomhle rušovém pískovišti. Venku asi slyšíte sirény. Ty mě asi přeřvali. Každopádně teda jdeme směrem sem.
Počkat, to ještě před tou horou. Kam jsme se na moje traci? Počkat, to nejdřív pro zadní máte radši. To se vám nelíbí, kucí. Je to pouštní bouře. Thank you.
to jsou ty ověsený draci. Thank you.
Smějte a papa.